jak jsme se spojili aj vlastně cez agenta, aj cez trenera, vlastně byla tam ta možnost, já jsem nebyl v Trenčíně pod zmluvou, takže jsme se dohodli a jsem tu. Co očekáváš tady od svého startu v Liberci? No tak doufám, že čo najviac víťazstiev. Já jsem sem přišel pomoct a věřím, že v nějaký týmový úspěch a myslím, že mančaft je tu dobrý, ale musíme začať vyhrávat a sbírat body. Množí se tu slovenská menšina, abych to tak řekl, je to asi příjemnější přijít do té party, kde jsou i kolegové ze Slovenska. Já to stále berem, já jsem byl narozený jako Čechoslovák a vlastně prvých skoro 12-13 rokov jsem byl, jak vyrastal v Československu, takže já to neberem rozdíly mezi Čechom a Slovákom, ale samozřejmě většinou Slovákov, čo jsou tu, tak so všetkými jsem někde hrál. A je to ľahšie, ale myslím si, že sme tu jeden celok a nikto sa nemôže pozerať, či si Slovák alebo Čech, a vlastne sme tu dobrá partia a musíme to všetko priniesť na lat. Jak ťa prijali v kabine, jak hodnotíš zdejší tým? Tak úplne v mojej pohodičke, chalani sú tu a výborní a s každým som sa zoznámil hneď, takže partia výborná, ale ako som povedal, už to treba len preniesť na lat a treba začať vyhrávať. Co říkáš na město Liberec, měl si už čas se nějak podívat a byl si na Štědu třeba? Ne, já jsem tu len týždeň a zatím len poznám hotel a zimák a raz jsem byl v centre, a keď jsem byl na lékařské prehliadke, a to je tak všetko zatím.